Krásný, nádherný jogínek, srdíčkový s přetočenými zadními tlapičkami, úžasný týpeček, úžasný chlapeček se tady válí po zemi, kouká, co ten jeho kámoš tam na té lince provádí. A jogínek je chlapeček, který přišel velmi vážně nemocný do útulku. On měl pandloukopeny a my jsme šťastní, že se z toho dostal. Nebylo to vůbec jednoduchý a ona ta pandloukopeny je překonaný, je velký úděl. Záleží na mnoha okolnostech, na to, jak vlastně ten vir je silný a tak dále, a nebylo mu dobře chlapečkovi. My jsme se pokoušeli, když se dostal z nejhoršího, na jedna přetáčení nožiček, ale dovtípili jsme se časem, v krátkém čase, že on má ty tlapičky zakrnělé, že oni mu nerostou, že má vrozenou vadu a že by to ztrácelo celý ten proces smysl. Taky částečně nekontrolovaně vylučuje chlapánek, takže věděli jsme, že má necitlivý zadeček, že tam není plná citlivost v tom zadečku a tak dále. A když se hojil po amputaci ocásku, tak si jednou tlapičkou tam udělal takový místečko, že to rozedral a tou tlapičkou a tu ránku jsme mohli zaživa očistit a sešít, protože v podstatě tam ta citlivost nebyla v tom zadečku, že to vůbec necítil. Takže tak, abyste věděli. I když překonal pandloukopeny, tak jsme potom vlastně měli dvakrát virózu většího rozsahu. Nebyla to viróza, která by úplně jakoby byla devastující, co se týče pandloukopenie, ale i ta normální viróza chlapečka dvakrát potrápila. Jednou ještě na karanténě docela silná viróza a jednou po začlenění sem do skupinky taky byl vlastně chlapeček na tom nedobře a nějakou dobu se z toho dostával. Takže tolik k jogínkovi. Mějte se moc krásně, jogínek je parádníček, je to aktivní chlapeček, takový macatý kluk, s ní narost, už samozřejmě je očkovaný a všechny procesy má za sebou. Velmi vás všechny zdraví. Mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.